Ahoj, pecelo, hlásí doktor Z s dalším dílem Zeris. Tady se z našeho Let's Play z nového DLC Overlord a za Zedarianskou teokracii. No, na streamu jsme se drobátko posunuli. Já jsem udělal několik zajímavých věcí a to, že jsme poskákali tady s naší flotilou. No, to byly dvě flotily, tak jsem tady přeskákal přes ty ještě neobjevené některé soustavy. Hele, komerční pakt. A proč ne? Přes některé neobjevené soustavy, ke kterým se dostanete za pomocí tady téhle enklávy, což jsou kurátoři, což je strašně šikovná enkláva. Jako všechny tyhle enklávy, člověk by se měl snažit najít co nejdřív, se s nima skontaktovat, aby s nima mohl komunikovat a využívat jejich benefitů, výhod. A k tomu hlavně potřebujete energy kredity. Nejdůležitější, nebo z tohohle hlediska mě přijde jedna z nejdůležitějších enkláv asi tenhle ten, ježiš, jak se to jmenuje, kurňa? Teď jsem to zapomněl. Kurátor, jo, tady to napsám, kurátor. Kurátor Order, který vám umožní bonus k výzkumu, 10%. Myslím, že to je na 5 let, 10 let, 5 let, myslím, nevím. Stojí to nějaký energy kredity, relativně dost, ale ze začátku to není tak hrozný, dá se na to našetřit, je to velký bonus, 10%, to je solidní, že jo. No, taky můžete u nich narekrutovat nějakého vědce, který bude super duper, ale já to většinou nedělám tohle co. Můžete se dozvědět něco o ostatních říších, takže impériích, takže tam vám přijde nějaký intel, což je pro špionáž docela dobrý, a nebo si můžete nechat říct záhady vesmíru. Já už to tady nemáme, já už jsem je vyčerpal všechny a oni to stojí asi 300 energy kreditů a ono vám to ukáže, kde se nacházejí leviatani nebo guardiani, což jsou takový ty obrovský bestie. Já vím, že žádná není, no, jedna tady je, ale ona není vidět tady. Tady mi to bliká, tady je pevnost. Hvězdná. Takže tyhle bestie vy můžete porazit, bude vám na to stačit co? Nějaká flotila 30 000, jinak se vám to tady objeví Mysteries of the Universe. A to mám tady označený, aby se mi to zobrazovalo. Jak jsme na tom s bodama mimochodem? Špatně. Že já nejsem ve federaci, že jo? Oni jsou to jsou Fallen Empire, to se nepočítá. No a oni mají Subject Empires, oni mají poddaný. Takže má 10 000 za poddaný. To já nemám. A ostatní mají za federaci 7600, to já taky nemám. A tento má ještě kombinaci. Takže vlastně technicky za to, kdyby tenhle neměl těch svých 10 000, tak má 25 000, tak jsem u něj relativně blízko. Kdyby tenhle se neměl těch 8300. Tak jsme taky u něj těsně. A, OK. No, musím to nějak vymyslet asi. To je jedno. No, takže to vám to pomůže odhalit tyhle ty leviatany a guardiany, který můžete porazit nějakou 30 000 flotilou. A co s tím? Co s tím? No, jednak vám to... nově to teda dělá jednu zásadní věc, tady je nová mechanika, ta se jmenuje... Já už to tady asi nemám. Ta se jmenuje situace. Možná to tady budeme mít, nebo už to skončilo. Situace je taková v podstatě nová mechanika, abych tady měl mít. Tady by měl být event, ano, nebo situation, situace. A já bych tam měl posílat. Já tam někoho posílám, neposílám tam někoho. Nějakého vědce. A myslím, že jsem tam někoho posílal. Jo, tady tebe tady posílám, ok, výborně. Tak. Ty mi skočíš sem a pak tam doletíš. Ne survey systém, blbost. Skoč sem. To je možná lepší sem? No asi ne, to je jedno. A research project, tak. Nově to vlastně dělá situace, což je taková mechanika, kdy to probíhá, nějak ubývají bodíky a dosahujete určitých fází té situace a vy pak máte vždycky, když to dosáhne určitý té fáze té situace, tak máte možnosti, můžete si vybrat, jak ta fáze nebo jak ta situace má pokračovat a na základě toho se to dokončí. Je to taková, já bych to přirovnal možná k těm anomálím trošku, i když anomálie jsou... vyrábíme lodě. I když anomálie jsou pasivní,
Anomálie jsou pasivní události, kdy vy vlastně jenom něco vyzkoumáte a jste jenom takovým divákem. Jo, toho, co se stane, toho, co se děje. Když to tady, vy si aktivně jako vyberete, má se stát tohle, tamhle to a tak dále. Oh, opuštěnou bránu jsme odhalili. Narazili jsme na další opuštěnou bránu, tentokrát blízko černé díry Veraka. Zdá se, že byla zcela postavena mikroskopickými nanity neznámého původu nebo designu. Na rozdíl od předchozí struktury, tahle brána byla významně pozměněna od své původní konstrukce. Její připojení ke zbytku sítě bylo přerušeno. Namísto jenom nějaká jako validní destinace je... Oh, my jsme objevili L-cluster, jasně, okej. Tak jo. Kde jsme objevili L-bránu? Teď jsme objevili L-cluster, jo. To by chybí achievement. No, ty blázo, jsem to objevil brzo. No, tady to nedám. Dva achievementy jsem dal. Dva Leviatany jsem sejmul, ty mi chyběly. Tak, tady já tady mám jednu hlídkující letku a tady mám jednu nepotřebnou letku. Tak, vždycky bych ji mohl dát na hlídku. A tady mám Battlecruiser, který mi tady smrdí. To je problém totiž, protože tyhle ty lodě, oni nemají jump drive, že jo? A já nemůžu aktualizovat, nebo nemůžu je vylepšit, takže do hlavních flotil já je dát nemůžu, protože jsou mi na prv. Další věc, hele, výzkum, super, jo, to je automat. Okay, to necháme automat. Další věc, tady jsem porazil jako Guardiana. Oni jsou Leviatany a Guardiani, já nevím, který jsou který, ale tohle se bude asi Guardian. Dreadnought, automatizovaný. Když ho porazíte, tak máte šanci ho znovu zprovoznit, nebo možnost ho znovu zprovoznit. A to vám vlastně tuhle loď zavede do služby, což je docela jako solidní lodička. 26 000 štítů, 10 000 armor, 10 000 hull points. Má to teda tohle Sapien Combat Computer, což je naprd, pač to vyvolává nějaký negativní eventy. Se můžou stát nějaký špatný jako události. Ale to snad asi bude v pohodě. My si skočíme sem a zajedeme asi třeba na Jabet. Já nevím, uvidíme. Tady já potřebuji, kolik já mám těch alloys? Alloys ujdou. Tady máme vybudovanou obranu. Kolik vlastně má teďka ta stanice? 28 tisíc, no to je furt málo. Jak jsme na tom s platformama? Jsou aktualizovaný? Postavili jsme radar. Sentry Array, výborně, autocomplete. Ano, jsou aktualizovaný. Takhle, já můžu ještě štíty udělat lepší. Psionic štíty, ale já na to nemám energii možná. No, nemám 10... End of 70 Empire. Já jsem o tom mluvil na streamu, od toho patche 3.4 a od toho DLCčka ta hra je taková celá divná. Já už jsem si koupil zrovna, mimochodem, už jsme ho objevili, takže ho můžu nakupovat, je to teda drahý jako svině, ale můžeme. Teď máme slušný příjem energy kreditu, tak je to pohoda. Save? Dobrá, to mi zvedne trošku štíty. A 1500. Jaký je v tom rozdíl? 1400 plus 800. To je slušný 600. To je sakra rozdíl. Dobrá, takže to všechno bude muset aktualizovat. Kolik to bude stát zro? 1,26. My máme zro, já jsem nakoupil 250, jsem nakoupil, mám 248. Tohle stanici bych měl tady taky vybudovat, upgradeovat ještě. Pojďme sem. Takže ta hra se chová tak nějak jako divně, mi přijde. Special project complete. Že je to snad poprvé, co hraju Stellaris za těch x stovek hodin, kdy vlastně v průběhu hry vzniká víc a víc říší a impérií. Většinou jako zanikají. A to množství jako těch impérií klesá. Se redukuje. Když to tady naopak, je tady snad dvojnásobek oproti startu, dvojnásobek lidí. Nebo těch říší, impérií. Je to zvláštní, no. Takže, tak jo. Regulovaný růst, já hlasuju proti, protože ono to
dá monthly loyalty change, což je provazali, to já tady nemám teďka, i když tohle dílcičko s vazalama, ale já nemám žádný vazaly. Já bych mohl mít vazaly, teoreticky, já bych mohl tohle křídlo bych mohl osamostatnit. Teoreticky jo, ale to nebudem dělat asi. Já, to je problém, já rád všechno ovládám, já jsem takový control freak v tomhle ohledu, takže mě dělá problém jako mít někoho jako spojence a spolehnout se na něj, zvlášť ve Stellaris totiž v tomhle, protože Stellaris je v tomhle dost takový, no. Možná to vyzkoušíme pak někdy na závěr ke konci, protože teď se stejně blížíme 44 let, tam zbývá do krize víceméně, tak uvidíme. No, regulovaný růst, to monthly loyalty, to mi je k ničemu, ale empire size ze systému to zvedne, zdraží to technologie a tradice. Ne, i když tradice už jsou jedno, takže technologie mě hlavně vadí. Ale to už jsme asi na maximum, 50%. Jo, to je zaukroulený, jsem se zrovna trefil. O 5% ze systému to je? Ano, ze systému, 5% ze systému, což dělá kolik systems? From district systems, ze systému máme 35, takže 5% je co, je na 75, nic takového, to není moc, okej. Okay. A víš, ono to není jako celkově vůbec moc, ale stejně to nechci. Tak, a tady máme ten event, tady jsem zabil jedno z posledních těch leviatanů, to byl Stellar Devourer, požírač hvězd. Takže studia zářících pozůstatků požírače hvězd zanechala naše vědce v úžasu. Tahle hvězdu požírající bytost je sama o sobě takovou malou miniaturní fúzní pecí, která sklízí solární hmotu a syntetizuje ji na zdroj energie. Wow, ok, zajímavý. Vzhledem k tomu, že to tělo stále obsahuje významné množství solární hmoty z té hvězdy Rasalgeti systému, tedy té, ze které se naposledy krmil, je možné extrahovat tu energii a znovu zažehnout hvězdu. To je přesně to, co jsem říkal. My jsme měli situaci. Vy, když zabijete teďka nově vlastně toho Leviatana nebo Guardiana, tak máte možnost to jít po staru, myslím, že tam je. Protože dřív jste dostali nějaký jako... Dřív tam byl nějaký situation log, nějaký výzkum s tímhle a teďka v podstatě nově je, že převezete ty pozůstatky toho Leviatana nebo Guardiana na planetu nějakou, náhodně je zvolená, což mi přijde trošku jako blbý, k tomu se ještě dostanu, to mi přijde blbý, a pak probíhá ta událost, zatímco se to tam jakoby veze a vy máte možnost v průběhu toho, co se to tam veze, ovlivňovat, jako jestli se to urychlí, ta událost, jestli se to tam doveze rychlejc, nebo se to zpomalí, nebo to nechcete tam, nebo to tam chcete, nebo to chcete jinak a tak dále, tak dále. No a tady jsme měli možnost to dovést prostě. No a jo, takhle. A když to tam dovezete, když to dovezete na tu planetu, proběhne ta paráda, ta promenáda, jo, to proběhne ta party tam a budete oslavovat, že jste zabili toho Leviatana, tak pak ta planeta dostane nějaký specifický bonus od těch pozůstatků toho Leviatana. No, proč se mi nelíbí, že to je random, ty planety? Protože já jsem dostal tady na Hemtares Prime od jednoho toho Leviatana jsem dostal bonus na výzkum. Takže ta planeta má plus 10% nebo 15% dokonce k výzkumu. Jenže to je zemědělský svět. A já mám technologický tady. A tam jsem dostal zase něco jiného. Proč si nemůžu vybrat, na kterou planetu to chci odvést? Jo, to je taková jako trošku nelogická věc. Jo, jakože, proč jsem nucen to odvést na planetu určitou a ne jinou? Nevím, to je jedno. Každopádně, tady jsme měli možnost nechat proběhnout tu promenádu, ale já jsem říkal, OK, už jsme měli 3 nebo 4 promenády, dokonce se tam text opakoval, jo, což je trošku jako trapný, asi mi přijde z hlediska vývojářů, že nejsou schopní udělat pro každého toho Leviatana, ono jí zas tolik, není, pár jich je, ale ne tolik, udělat extra text pro každého. Ne, oni tam opakovali už to, co tam zrecyklovali. Měl jsem 2 Leviatany po sobě se stejným textem, no tak to je takový jako trošku za 20 euro, no jako, no, nebo to bylo v peči možná vlastně ty situace, nevím.
Každopádně mohli si s tím trošku pohrát a napsat nový text, to je jedno. Ale vykašlal jsem se na tu promenádu a poslal jsem to zpátky, protože tam byla možnost znovu zažehnout hvězdu toho té soustavy. Tak mě právě zajímalo, co to udělá. No a teď jsme tady vlastně. Je možné získat z toho zpátky tu energii a znovu zaženou tu hvězdu. Sběrem tepla z té mrtvoly bychom mohli jasně jakoby uspokojit potřeby, naše potřeby, co se energie týče v krátkodobě teda. Ale znamenalo by to pro ten systém zkázu a věčnou dobu ledovou. Takže tady si zase můžete vybrat a buď to okamžitě vzít suroviny, což by znamenalo 133 influence, 2000 minerálů, 10 000 energy kreditů. Energy kredity nepotřebujeme, minerály jsou tady docela drahý v téhle hře. Alois je extrémně levný, ale extrémně levný, jako levnějšího jsem neviděl ještě Alois. A influence, to se hodí, ale teďka asi v pohodě jsme. A nebo se pokusíme znovu zaženout tu hvězdu. Takže se pokusíme znovu zaženout tu hvězdu. To nám vytvořilo další special project, takže ho vyzkoumáme. Podíváme se na ceny schválně. Minerály 35 000. Ty krásno, to je rekord. To jsem ještě víc zatím neviděl. Docela by se mi tady hodilo. Tady jsou celkový, to jsem se ani nevšiml. Tady vidím, kolik jsem celkově koupil. To je dobrý. Tolik jsem se ani neviděl, jo. A Alois? Za 4 tisíce. To je krásný, jako. Dej to sem. To bylo za 1600 mimochodem. Když prodáte 2,5 tisíce Aloise, tam bylo předtím 1600 energy creditů za to získáte. No to je šílený. Tak jo, takže takhle prodáme nějaký věci. Jasně. Máme energy kredity. Já jsem v mínusu ve spotřebním zboží, to nevadí, já ho nakupuju, nějaký tady koupíme, abychom udržovali furt ty ceny tak nějak normálně. Tak jo, jo, tady vidíme, já jsem porazil ten horrifying terror, nebo horror, terrifying horror, nebo jak se to jmenuje. A to přidává výzkum, plus 15%, to je krásný, to je super. Jenže tohle není planeta na výzkum, já ji mám jako spíš agriculture world. Což já bych tam mohl postavit ještě nějaký další agriculture věci, ale zatím jako v pohodě asi. Já mám výzkumnej víceméně tenhle ten svět, jo? Tady máme 294, 414, prostě tady by se mi to hodilo, jenže tady mi to hodilo ten dreadnought reaktor, což snižuje údržbu energy kreditů pro pracovní místa o 15% a snižuje to údržbu budov a distriktů o 15%, což je jako hezký, ale ten boost na výzkum by tady byl super. Je to takový pitomý, že si to nemůžete sami vybrat. Dej mi tohle to jídlo 15% a Starbase Construction. To tam nemám žádný na Starbasech jídla, ale tam to se hodí. Tak tady jsme zabrali novou oblast. Tady máme dokonce planetu, kolonii. Tady kolonizujeme, abych mohl projet planety, jestli někde něco nepotřebujeme. Já se tady mám Tech World, ale stejně tady mám... Stejně tady stavím tohle z toho. Industrial Districty. Máme někde volný pracovní místa? Tady máme volný pracovní místa, ale tady už nikdo nepracuje. Co tady můžeme postavit, hele? Tady to mám tak jako... Citadelu víry? Já tady nemám žádný chrámy, ale... Tady prvě musel postavit nějaký chrám. Tady máme další laborku asi, proč ne, to se nikdy nestratí. Ministerstvo produkce, tady není zase tak velká produkce. Vojenská akademie, to zvedne naval capacity, ale to spíše potřeba udělat někde jinde ještě. Na plyn bychom, ale plynu mám spoustu, to asi není potřeba. Tak nějaký tyhle ty strategické suroviny, tady můžeme zase chemický továrny, ta kriminalita je tady hrozná. Tady je spousta volného místa. No, tady máme dvě, tohle mi upgradeujte. Z tohohle jsem začal dělat Tech World, tady to jsou teda minerály, ale děláme z toho Tech World. No, což je jasný, co tady postavím ten planetary research, ale zatím asi ne, postavíme tady ještě tohle 100. Tak, událost Stellar Devourer.
Projekt se nám vyplatil, ale za cenu. Ponořením těch pozůstatků požírače hvězd do Rasalgety, do hvězdy z Rasalgety systému způsobilo solární pec, že zářila trošku jasněji. Ale taky, řekněme, vyplivla solární ty, jak se tomu říká, výboje nějaký, který pohltili naši vědeckou loď a její posádku v nějakých pekelných plamenech. A ježiš, oni všichni zemřeli, nebyli přeživší. Planety v systému se ohřívají a teploty, které tam jsou, tak se blíží svým původním úrovním. OK, takže vědecká loď je zničená. Změní to třídy planet všech planet v té soustavě a tahle planeta se stane tundrou. OK, jak to tam vypadá teda? Brázgo a je to. OK, akorát jsme bez... Hej, ale se to zahřívá, fakt že jo? Ty krása, dobře, ale já už to nevidím, protože tam nikoho nemám. Zase chci někdo ambasádu, okej, proč ne? Tak jo, to je hezký. Já stavím megastruktury. Víte, jsme vlastně dostavili ten radar. Tak, za prvý, tady, tohleto, nesmysl. Máte tady značku megastruktury. Když na to teďka kliknu, tak doufám, že se to stane, ale když na to kliknu, tak se mi otevře jako první Hyper Relay, který teda je teda taky pod megastrukturama, ale technicky to není megastruktura, protože to můžete stavit, aniž byste měli vyzkoumanou megastrukturu technologii. Jo, není to ta klasická megastruktura. Můžete to stavět, i když nemáte limit zrovna na megastruktury a tak dále, tak dále. To je to. A má to svoji ikonku, která vypadá stejně jako Elbrána z nějakého důvodu. To nemohli udělat jinou ikonku. Ale když já to teďka kliknu, tak mi to otevře Hyper Relay. Proč? Proč mi to neotevře? Proč to vůbec otevírá Hyper Relay za prvý? Proč to neotevře rovnou megastrukturu? Jo? Nevím. Nějak to nechápu. To je jedna věc. A teď ještě koukám, já tam mám dvě megastruktury. Já tam mám Nexus a ten Sentry Array. A když jsem tady a kliknu na to, tak mi to otevře Hyper Relay, Nexus a zpátky Hyper Relay. Mi to neotevře vůbec ten Sentry. No. Je to takové. Jsou tam dobrý věci. Třeba ty situace se mi líbí. Ono jich je víc potkáte a zažijete, jakmile budete v ekonomické krizi. To tam rozhodně bude. Já můžu stavět Hyper Relay, počkej. Tenhle mi to zkoumá, nebo co dělá? Zkoumá, dobrý. Co je tohle? Federation member kicked? Oh, to jsem dlouho neviděl. Úzko sovereignty vyhodili. Jo, že spousta věcí tam je zajímavých, ale zase je tam takový jako detaily, které prostě nejsou doladěný. A jsou to fakt detaily, jako... Já jako hnidopiším, ale musíme si uvědomit, že za to platíme 20 euro za to DLCčko a přijde mi, že v posledních letech je takový nešvar omlouvat vývojáře to, že ta hra není jako dokonalá. Nebo že ten obsah není, jo, že jsou tam prostě chyby, že jsou tam bugy, že jsou tam blbosti, které se pak až následně opravujou. To je skvělý, ale já už jsem za to zaplatil teď, tak jo, jakože nikdo moc neřeší. Přece jste za to zaplatili. To je jako kdybyste si v restauraci objednali jídlo a oni vám přinesli na talíř jako z poloviny syrový jídlo a řekli, no my to v průběhu vaříme. Teď nemůžeme. Já se si to nevšim, hele, přijdu za půl hodinky a dovařím to, jo? Vy jste mu to hodili na hlavu, ne? Ale z nějakého důvodu v herním průmyslu je to tolerovaný. Dost často omluvaný. Nevím. No, tady mě štve strašně kriminalita. A to já tady mám. Psycorps. Počkej, já jsem tady chtěl postavit nakonec ty Enforcery asi. Ty vole, Aliensů. Kurňa.
Když potřebuju Aliensu. A když už tady máme Aliensu. Tak jo, a místo toho chrámu asi hodím do háje, ne? Chrám. A postavíme tady policajty. Tak, no já potřebuji stavět víc lodí, jako my máme naval capacity, máme v pohodě naval capacity, takže tady jsem postavil 6 bitevních lodí, pojďme stavět Arty Neutron Arc. Uvidíme, co bude za... za krizi. Jsem zvědavej. A získali jsme další relik, a to je hlava Zarklanova. Tak je to teď pravda. Našel si legendární hrobku Zarklana. Když mi to auguři řekli, nevěřil jsem jim, ale důkazy jsou nespochybnitelné. Chápu, že teď máš prorokovu hlavu ve svém vlastnictví. Tedy tak, jak bylo předpovězeno, vyvolený velkého Zarklana byl konečně odhalen. Tak, jak by byl Zarklanovým přáním, jakékoliv neosídlené svaté světy blízko našeho hvězdného prostoru jsou vaše a můžete si s tím dělat, co chcete. Je zde taky mnoho oddaných poutníků na hvězdném trůně, pro které by byla velká čest bojovat pod vaším praporem. Ano, my jsme získali teďka, to je skvělý, protože to možná budu moci udělat achievement. Možná. Jsem si tady zaspíval. Tohle potřebuji. Gaia World. Toto by měly být posvěcené světy. Já je nevidím, protože tam nejsem. Já bych tam mohl někoho poslat aspoň. Tady pana vědce. Veldanura. Pojď, skoč tam. Blup. Podíváme se. Jenže problém je, že já musím dobít prvé. Máme by. Tak. Construction complete. Já to nemůžu ani proskoumat, že jo? Protože to patří někomu cizím. Já se ani nepodívám na tu planetu, ale já se ani nepodívám. Víte, co je zajímavé, že ji můžete otevřít odsud? Můžu ji otevřít odsud? Můžu asi, když kliknu na ní přímo. Jo, okay. Já se ani nepodívám na její vlastnosti. Kurňa. Tady je problém v tom, že já potřebuji achievement Deus Vult, na to potřebuji 4 posvěcený světy, na to, abyste mohli světit světy, musíte mít tenhle ten perk, Consecrated Worlds, jenže když máte tohle perk, tak můžete posvětit maximálně 3 světy, takže potřebujete, aby ve hře byl Fallen, aby bylo Fallen Empire, které jsou Holy Guardians, a teďka koukám, že ideálně taky, abyste našli tu Zarklanovou hlavu. To nepotřebujete, ale když ji najdete, tak to bude samozřejmě výhoda, protože nebudou úplně naštvaný, že jim zabíráte světy okolo. A jakmile získáte ten posvěcený svět, tady jednu z těch Gaia planet, tak máte čtvrtý a bum, a je to vaše ten achievement, že jo. Problém je, že tohle patří Satýt Konfederaci. Sami o sobě, jako možná bychom je zvládli, trochu bych ekonomicky posílil, naverboval víc, nebo postavil víc lodí a bla, bla, bla. Problém je, že mají federaci a v té federaci je docela dost silných členů. Některý jsou patetik, ale některý jsou ekvivalent a jsou tam superior, tak. Takže jako pro mě teďka je trošku prekérní situace, jak se k tomu dobrat, že jo? Ona navíc v té federaci jsou Kelzeni, což jsou tohle 100. Ne, to je Stellar League, kde je Corporate Alliance? To je tohle 100, okej. Teoreticky to by musela být rychlá válka. Ale jak bychom ji zvládli? Oni válčí s někým. Jo, s těma Hasbuzanama. Hasbuzani mají zase spoustu poddaných, mají 3 poddaný. Soustavy, nebo se ty říše.
Takže teďka jak bychom to zvládli, bychom teoreticky museli... Jo, a tady je další mimochodem Fallen Empire. Což je Custodian Matrix, což je úplně ani nepamatuju, co on dělá vlastně. To bude taky sranda. Mně jde upřímně jenom o ten achievement, takže to bych asi musel nějakou rychlou válku porazit jejich pár flotil, abych měl exhaustion a rychle to pak ukončit. To by bude těžký, no. To bychom museli našetřit spousta alois, abychom... Wait, what? Amoeby, okej. Okay. To bychom musel našetřit... Ježišmarja, to je tak chytrá vědecká loď normálně, tak oni sem přiletějí z tohohle, z téhle soustavy sem přiletějí nepřátelé a ta loď se vyhýbá než nepřátelům, takže jede proti ním. Tak. To je... Já už ji nemůžu odvolat. To je prostě... Jo, ona zdrhla, okej. Okay. Nebo zdrhla, přežila. Tam je vždycky šance nějaká, když je zničená nebo poražená, že přežije. Tak to je super retardovaný teda, ale... OK, no nic. Tak, tady máme Science Nexus, který můžu upgradeovat, to nám přidává teďka ještě extra vědu, tak dobrý, máme dva... Máme 3000 vědu, to je krásný, v roce 2358, to jsem snad ještě neměl. Necháme si Alois teďka chvilku na upgradey, koukám. Elgate Insight. Ty jo, možná stihnu udělat Elgatey. Já je můžu ještě nakoupit, myslím, že přes reliky. Discover Elgate, já mám 113, no. Zarklan... Ne, můžeme aktivovat Zarklana, vidíte to. To mi dá flotilu. Zarklan si to přeje a vznikne mi tady flotila. Flotila, která se skládá z Battlecruiserů a ze tří Escort, což jsou Fallen Empire lodě. Luxus. No, tak dobrá. Jsou rychlí a silný docela. Stavíme lodě, paráda, já můžu upgradeovat habitaty. Upgrade. Říká, že to nezůstane otevřený. Jo, to nemůžu, tady nemám plno ještě. Tady postavíme rozhodně, ale... Byli tady jak jdeme? Tak, výborně. Tady potřebuji nějaký lidi, ale... co jsme to vyzkoumali? Jídlo. Ne, samý vzácný, vole. Škoda, tady mám jednu nevzácnou. Tyhle jsou teda pevně už uzamknutý technologie, ale tady mám... Jak mám všechny vzácné technologie tady. To jsem ještě neměl, tyhle takhle. Leader Enhancement, co mi to přidá? Level Cup a 10 let život. OK, proč ne? My máme totiž nesmrtelného vůdce, jo? Patriarcha Já 322. Jeden z divánků na streamu je nesmrtelný, je vyvolený, chosen one. A má skill level zatím maximum 8, ono to jde na 10, nevím jestli jde víc, možná jde víc. Každopádně zatím má osmičku. Maximum surovin. OK, něco koupíme. Koupíme Alois, protože to je strašně levný. Koupíme 45 tisíc. Oh, what the fuck. Koupíme nějaký spotřební zboží. Já koupím další Alois, to je strašně levný. Alois bývají tak za 20 tisíc. OK. No a tím bychom to asi zakončili. Tady, teďka. Takže musíme zbrojit, více lodí stavět, více flotil. Co tady máš? Nějaký artilérie a neutronové lodě bitevní. No, tady se staví nějaký artilérie a neutronové. Ještě postavíme, tak dobrý. Když se začínáme blížit limitu. Víc z těch, víc habitatů by to chtělo asi, abych stavěl. Pojďme tady postavit nějaký další habitat. A ty orbitální světy vlastně potřebuji taky stavět, já jsem je přestal. Ale tohle by mi možná mohlo přidat minerály, to by byl minerální habitat. Já jsem je přestal stavět ty orbitální... Já tady nemám tu... loď. A tady už mám. Jsem je přestal stavět, protože jsem potřeboval influence. Tak, co jsme vykoumali, Elgate Insight, můžu další? Nemůžu, ale můžu Juggernauta. Dej to sem. Bude trvat dlouho, já jsem možná... Tyjo, možná bych... Já toho Juggernauta stejně moc nepoužívám. Víte co, možná zkusíme speedrun na... On tady stejně nemá moc rychlý technologie. Tohle to je relativně rychlý.
Možná zkusíme speedrun na Elgate Insighty, ale k čemu mi to je vlastně, když já stejně nemám Elbránu na žádném svýho území, takže já tam neprojdu. I když já mám přístup, já mám se všema otevřený hranice. Teoreticky by to šlo, tam mi chybí ten achievement. Dobrá, nic pro dnešek z tohohle videa je to všechno. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle videa. My se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.